Byl jsem dotazován na nějaké detaily okolo DivIDE a usoudil jsem, že bude možná lepší prakticky předvést. Takže DivIDE je v celku de facto standard, v celku rozšířené zařízení pro ukládání dat na IDE zařízení ze ZX Spectra. IDE zařízení může být harddisk, compact flash přes redukci, SD karta přes redukci, v podstatě cokoliv, co lze připojit na standardní 40-pinový IDE konektor. Mám k DivIDE například tuto redukci. Na SD kartu IDE vyžaduje napájení, k čemuž slouží tento konektor. Předpokládejme, že mám DivIDE bez jakéhokoliv firmwareu a chci ho nějakým způsobem zprovoznit. Vzal jsem si pro ten účel svoje ZX Spectrum šedou dvojku, která má VGA kvůli lepšímu obrazu, má magnetofonový vstup dodělaný a pár bezvýznamných, pro tuto situaci bezvýznamných detailů jako ACB, stereo a zabudovanou K-Maus. Takže připojím počítač k monitoru. Tak k připravenému počítači připojím DivIDE a připojím napájecí zdroj. Takže důležitá věc, na každém DivIDE i na této verzi 57D2 je nějaký switch, který umí vypnout mapování paměti DivIDE po resetu a nějaký switch, který umí zakázat zápis do EEPROM flash paměti a její pozměnění softwarem. Switch pro zápis mám v poloze povolen, zápis povolen. Switch pro mapování paměti mám mapování paměti zakázáno. Použijeme klasický režim user 0. Teď připojím malý audio zesilovač, který tvaruje signál z notebooku, abych mohl přehrát pásku, konkrétně připravený TZX soubor a tím přeflešovat EEPROM v DivIDE. Aktuálně, když zapnu mapování ROM, tak startuje FATWARE. FATWARE se pokusí detekovat IDE zařízení, žádné IDE zařízení není připojeno, žádné tím pádem nemůže najít. To je v pořádku. Ale protože FATWARE používat nechci, rád bych používal ESXDOS, přeflešuji ho. Vypnul jsem mapování ROM na DivIDE, resetuji ZX Spectrum, volím 48 kg režim, protože 128 kg paměti skutečně není pro flashování potřeba. Na notebooku spouštím utilitu Play TZX a volím TZX IDE, na ZX Spectrum zadávám load uvozovky a načítáme. Načítá se SXDOS bin. Jako úložné zařízení mám připravený klasický IDE harddisk. Je prázdný. Tak. Flashovací utilita spolu s firmwarem je načtená. Mám povolený zápis. Můžu vypnout magnetofon a mačkám Enter. Teď se flashuje firmware do EEPROM v DivIDE.
výborně. Flashování proběhlo korektně. Měl bych mít EEPROM připravený ESXDOS. Takže vypínám ZX Spectrum. Přepínám switch na startování z ROM. Přehodil jsem switch do polohy, ve které bude ESXDOS startovat. Tak. Na jiných verzích DivIDE se to může maličko lišit, jumper může být na trochu jiném místě. Tak, zapínám ZX Spectrum. A startuje ESXDOS. Ale ESXDOS potřebuje ke své činnosti i složku SIS na FAT32 harddisku. Připravím ho. Harddisk neobsahuje aktuálně pravděpodobně nic, anebo nějakou starou variantu dat. Použiju k tomu klasickou USB paralell data redukci. OK, neposunul jsem piny, vše v pořádku. Napáječ. OK, je možné, že ho musím přepnout do cable select režimu. Takže vypínám. Přihazuji jumper do cable select místo master. A zapínám znovu. Teď už se harddisk hlásí, má na sobě zřejmě file systém, který ale nepotřebujeme. No. Takže je tam jeden oddíl s identifikátorem hexadecimální C, což odpovídá types list, což odpovídá Windows 95, FAT32, LBA, nikoliv cylinder head sektor adresování. Teď, když jsem zkontroloval, že oddíl je správně vytvořený, mohu vytvořit file systém mkfs vfat device sdb 1. To je ten harddisk na USB. OK. Bohužel se mi do toho připletl automounter, což není v mém zájmu. Dev sdb 1. Vytvořím file systém znovu. Je vytvořen. Mount dev sdb 1 do mnt. Třeba harddisk. Mám předem vytvořený mount point na správném místě. Teď je čas nakopírovat soubory. ZX ESXDOS backup. Mám tady připravený obsah nějakých SD karet. Jedna z nich obsahuje jen pár souborů, několik málo her. A co je důležité, tak obsahuje složky bin a sys. Složka bin jsou příkazy ESXDOSu a složka sys je část firmwareu, který ESXDOS potřebuje ke své činnosti. Mám připravený obsah disku na FAT32. Bohužel ESXDOS používá krátké názvy, takže dlouhé názvy mi nezobrazí, nicméně s těmi soubory půjde pracovat. F10, odmontovat zařízení.
při montování a odmontování zařízení se dá s největší pravděpodobností nechat na automontru. Já jsem zvyklý používat konzoly, takže to je ten důvod, proč to dělám. Fajn. Odpojíme harddisk od PC. Tak. Teď budu potřebovat nějaký napáječ s molek s konektorem. Standardní IDE kabel. Takže styk Spectrum mám vypnuté, harddisk připravený, připojuji ho k DivIDE. Připojuji napájení harddisku. Harddisk se neroztočil, protože je prozatím resetován úrovněmi na sběrnici, která je vypnutá. Jsou tam logické nuly. Zapínám ZX Spectrum. Harddisk se roztočí a resetuji, přičemž ESXDOS správně detekuje harddisk. Ukážu ještě jednou. Držím mezerník, mačkám reset, je tam harddisk VD800JB. Fajn. Teď mohu s harddiskem pracovat. Příkaz CAT, vypíšu obsah. Ukázkou příkazu CAT bych pro dnešek rád skončil. Musím si taky nechat něco na příště. Příště bych se rád podíval detailněji na příkazy, které ESXDOS umí a co se s ním vlastně dá dělat.